Kamera! 26.34. A akce! Přijal tyto pohád, jsem se zařadil mezi ty, na který jsme vyrostli, který jsme milovali a neseme si je v sobě po celý život. Měl člověk pocit, že to je ta jeho pohádka. A vy takisto mali radí, tak jako jsem to mala rada já, keď jsem to úplně prvýkrát prečítala. Tak hlavně, aby lidi nestahovali zdarma. Proč? Je konec natáčení. A jdeme domů. Bylo to. Díky. Konec, přátelé.